Užijte si kolo točí ťažké zábavy v Olympii. Poťové atrakce, tichová a ta súťaž a spousta rádu. Teší sa na vás Majda z Kouzelné školky, Václav Kubík, Krejčí a Oližová dvojice Jo a Hele. V sobotu 31. května v Olympii Brno. Eurobike Fest, festival nejen pro motorkáře. 29. května až 1. června 2014 ABC Merkur Vasová. Stovky motorek, skvělé kapely, tiebox, středověký kontaktní boj, wakeboarding, kaskadéři, zombie run, pole dance. Zkrátka víkend nabitý zábavou. www.eurobikefest.cz. Jak se vám sedí, svědí, bolí a krvácí, pálí? Toto mohou být příznaky hemoroidů. Používejte Faktor. Radar. Thank you.